Mateřská škola v Jekoše se nachází v jedné z nejhezčích čtvrtí města Hradec Králové v okrajové sídlištní části, kde děti nejsou rušeny hlukem města. Mateřská škola funguje už více jak 40 let. Naše mateřská škola byla postavena v roce 1979 a byla postavena jako společné zařízení jesle a mateřská škola a v současné době navštěvuje mateřskou školu 150 dětí. Vyučujeme je v 6 třídách. Cílem všech pracovníků mateřské školy je vytvářet takové prostředí, do kterého se děti těší a učí se v něm vše, co potřebují pro život. Nabídka všech činností u dětí rozvíjí všechny typy inteligencí a podporuje u dětí možnost vybrat si činnost, která je zajímá. Pedagogové se společně snaží vytvářet v mateřské škole takové prostředí, do kterého se děti těší a učí se v něm vše potřebné pro život. Mateřská škola se také zaměřuje na environmentální výchovu. Dětem jsme nabídli nový projekt, který se jmenuje První dendrologická školka a vychází vlastně z krásného rozvrstvení naší zahrady, kde vidíte spoustu druhů stromů a keřů a vlastně to je ústřední myšlenka dendrologické školky a vzniká tady naučná stezka, která má děti naučit poznávat přírodu okolo sebe a naučit je chránit přírodu. Budovy školy obklopuje rozlehlá školní zahrada, která přímo vybízí k novým poznatkům o přírodě. Zahrada prochází rekonstrukcí a postupně jsou zde osazovány herní a naučné prvky, na kterých si děti hravou formou rozšiřují vědomosti o přírodě. Co nového se ve školce děti o přírodě naučili, nám reálně předvedli přímo na kameru. Na té věži poznání, co ty poznáš, co tam vidíš? Vidím tam včelu. Ano. Brouka, losu, berušku, motýla, vášku. A líbí se ti ta věž poznání? Ano. Pedagogové se v této mateřské škole snaží dětem vytvářet možnosti rozvoje samostatnosti, sebevědomí a rozšířit poznání okolního světa. Líbí se ti ve školce? Ano. A chodíte po těch stanovištích třeba, kde se ti ještě nejvíc líbí, když si hrajete? Moc se mi líbí tady a hlaju si tam na pískoviště. I do budoucna jsou vize v této mateřské školce jasné. Tak naším cílem je trvale zařazovat další a další ekologické aktivity a činnosti na naši školní zahradu a zdárně dotáhnout dendrologickou školku projekt do konce. Věkošská školka se drží filozofie vychovávat šťastné a spokojené děti. Důraz se tady klade i na samostatnost tak, aby až děti absolvují předškolní období, byly na vstup do školy relativně připravené a schopné zvládat nároky, které jsou na ně na základní škole kladeny.